Ahoj, já jsem Makia, vítám dneska se u Simínku. Musím se přiblížit na vás kameru. A dneska tady máme kouzlo. Zatím jsem nekoukala, jak byste to chtěli nazvat, pardon. Ale nebojte to, fakt se to teďka to točím po týdnu. Takže jsem to nehrála týden. Ale koukala jsem na komentáře, co se týče toho, jakou magii byste chtěli, že jsem studovala. Nějak jste se tam shodovali, že byste chtěli vlastně, když jsem to spočítala, tak to bylo skoro vlastně na stejno, jenom se to třeba lišilo o 2-3 hlasy. Ale abych vyhovila všem, takže stejnak bych jako na to musela, stejnak bych se musela učit jednou všechny. Tak to vezmeme už od začátku, že se budeme průběžně učit všechny tři. A ať nám nic nechybí samozřejmě. Jinak nikdo mi tam psal, nebojte, já jsem hrála i chvilku za kamerou, vlastně u jiný rodiny. A no, to vidíte, Inferium, hustý. Jsou jaký kořeny? Mangdragora. No víte, jsem ani nezasila, protože akorát tam začalo léto, nebo spíše, jak jsem hrála, tak už máme léto, už nemáme zimu, což je zase výhoda pro nás. Třeba objevíme nějaký ty rostliny. Ale vlastně, jak jsem v minulém díle pořizovala tyhle ty koule, tak jich je strašně moc. Já jsem hrála u jiné rodiny a šla jsem tam a zkusila jsem se koupit. A koupila jsem zase úplně 4 jiný a vlastně byly tam i úplně jiný košťata a tak. Takže vážně mě napadly včely. No nevadím. Roy na nás vyšel. Možná bychom sem pak mohli zasít. Květina smrti, no vidíte, my jsme to ani nezasili v minulém díle, protože jsme nemohli. Takže to napravíme, uděláme to teďka. Vlastně nevím, co by tady cesmín budeme potřebovat. Květina smrti, to jsem tam dala. Brambora. Dáme tam i bramboru, ta bude asi hodně taky důležitá, protože ta byla hodně v těch receptech, ta brambora, sice nechápu, k čemu je brambora, a necháme i bramboru. A zkusíme vlastně tu magii, to kouzla, florozdar. Jazykolam pro mě, ale jdu to zkusit. Já ještě si nic neudělala, tak já se udělám. Žádnou péči nepotřebuje, dáme tam i ten druhý. Ježíš, já jsem začala hořet. Začala jsem hořet. Dobře, jdem se vykoupat. Už to zkoušet nebudu. Vykoupeme se a půjdeme se podívat opět asi do toho světa. Vlastně se koukneme, jestli tam nebude něco jiného, co jsme si mohli koupit. A vlastně bychom mohli pak tady trošku probádat tohle místo. O, my tady máme vlastně ty citron. Taky sklidíme a zasadíme si je u sebe. Že co máme blízko, tak si vezmu. Tady něco je taky. Tak ne, tady můžeme jenom kutat. Tamhle máme ryby. Takže co máme novýho tady okolo sebe, tak bych chtěla určitě zkusit sklidit. A vlastně budeme rozšiřovat svoji zahrádku. Jo, teďka se myje, dobře. Najíme se, až budeme v tom světě. Proč mi začne? Aha, dobře, tak se najíme rovnou tady, protože nám udělám makarony se sýrem. Musím říct, že tohle je dobrá věc, když jste v té magii s někým, kdo vlastně nečaruje, tak si tam můžete udělat makarony se sýrem. Dobře, že jsem tam strašně dlouho hledala tu kuchyň. Nemohla jsem ji najít. A vlastně i ten záchod, který je úplně dole, to vám ukážu teďka, až tam půjdem, a udělala jsem si tam prostě makarony a jedla jsem. Půjdeme samozřejmě přes krystal, kdo se mi nechce přes ten portal, je to strašně nadlouho, tohle takový rychlejší. A ta kamera mě strašně začíná štvat. Ok lidi, já vám to ukážu, co vlastně, tady když ta kuchyně, kdybyste ji hledali vy, jako jsem ji hledala já. A vlastně tady máte třeba koupelnu, a tady máte místnost, kde vlastně můžete studovat. Hledat knihy kouzel, hustý. Vlastně, když ji otevřete, tak vlastně vždycky tam máte nějaký příběh a máte i tady studovnu, což je vlastně tohleto, ty koule, co jsme vlastně si pořídili v minulém díle. To samozřejmě udělám, ale půjdu se... Jo, půjdeme... O, ještě tady máme petrželka. Taková jakože nic moc. Ale jdem se přesunout sem. Letět sem. A vlastně koukneme se, jestli tady nebude i něco jiného, co jsme si vlastně koupili v minulém díle.
což ona bude hledat knihu kouzel, něco si přečte a pak se sem dopraví na koštěti. A vlastně se budeme koukat. Moc jí to nejde, jak bylo vidět, jak spadla. Nevadí, ona se to naučí. Lektvaru nevolnosti, lektvara okouzlující aury, nějakou zla opravus. Já nějaký mám, ale já si nepamatuju, který to jsou. Vidíte, tady máme Orbov Havranu. Já si budu kupovat všechny lepka a pak si někdy dáme anketu a něco si vybereme, až jich budu mít jakoby dostatečně dost, tak si je pak nějak rozvrhneme, co bychom si chtěli koupit. Kouzelný mob, ten je hustej. Raketová koště. Dobře. A ještě tady máme něco. Nějaký ty přísady. Kam letíš? Hledat knihu kouzel, jako fakt. Nevadí. Vlastně se nám to bude hodně skupit, takže si chci pak doma... jo, a co jsem vlastně neupozorila v tomto díle, já jsem si to předtím nevšimla, až pak, když jsem to hrála podruhý, tak jsem si všimla, jak vlastně tady všude lítají ty předměty, vlastně úplně všude, takhle ze zadu všech těch budov, což je jako hustý. A myslím si, že třeba se sem pak něco i nedodělají dál, když tady jsou udělaný i ty mosty. Je to možný, nebudu to radši jako o tom spekulovat, ale možný to je. Ale tohle je hustý. Jo, už jsem se tam šla koupit něco. Ne, proč se nejdeš? Smlouvat, koup. Tak jít sem. Ona tady je, nebo není? Vypadá to, že... dobře, jsem mimo mapu. Nevadí. jasně, chvilku si pokecáme. Čili vypravit o magii. Dobře. A můžeš jít domů? Nemůže, dobře, tak jdem cestovat. Holce se nám holka sekla, nevadí, to se holce stává. A jo, já jdu sem. Tak jdem domů, vlastně, co jsme chtěli, tak to jsme vlastně udělali. Nebo co jsme si chtěli koupit, to jsme si koupili. A vlastně bych si tady chtěla udělat i... Chtěla bych si tady udělat i jakoby něco jakože... Jak to říct? Police, nebo něco takového, řekněme. Kde bychom vlastně vystavili... Kdyby jsme všude policejní, police, v posteli pracovní stoly možná, ne, tohle chci. Kdyby jsme vlastně vystavili všechny ty kouzla, co máme. Oh, to je nějaký skleněný. Vlastně já už se ani nemusím už spát v jedné posteli, což je možná fajn. A vlastně bychom si je všechny ty najetý, nebo všechny ty koupený, tyhle ty, tohle, tak bychom si hezky vystavili. Ale vidíte, máme jednu modrou dvakrát, takže tu dáme pryč. Máme hezky červenou, černou. Toť vše. Já myslím, že tady už mám nějakou vystavenou. Prej ne? No, dobrý. Takže jdeme asi, možná se kouknu do těch knih. Takhle. Jo, tohle tam lektora uzná. Jo, tohle taky uznám. Kouzla kniha. Počkej, tady byla nějaká magie. Inferium. Co to je to Inferium? Nevím, to asi zjistíme po čase. Tohle už znám, takže teoreticky to můžu dát pryč, nebo si tady mám pořídit knihovnu, aby jsme si tam mohli dávat ty knížky. Nevím. A možná by to nebylo špatný. Možná by to nebylo špatný, že? Že kdybychom studovali, nebo že bychom si sem dali nějakou tu zbavit se obsahu. Možná začneme si zase dělat ty lektvary. To možná bude lepší. Experimentovat. Nové kouzlo. Vidíte, už jsem něco dělala. Tak tady mám všechny. A tady jsme objevili transportál. Okamžitě se přesuňte do jiné lokace a to bez ohledu na vzdálenost. OK. Chvilku jsme experimentovali, jdem možná trošku se starat i o ty včely. Tak jsme se převlíkli a dáme stočit med a prodat. Možná zkusíme i ten, i když nevím furt, co to je to Inferum. Já vím, že bych se to měla asi přečíst, ale víte o tom, že já jsem strašně...
To asi nebyl dobrý nápad. Tak jsme si zahasili, teda zahasili, trošku jsme zapálili své včely. Tak to nahradíme. Jdem se vykoupat, jdem na záchod a už to nebudeme radši používat to inferium, už vím asi k čemu to je. Ono vám toho dojde po čase, si myslím, ale teďka my jsme se mohli zase starat o něco, Market a Vendu, že by jsme vlastně mohli je dávat zase spolu dohromady kousek, nebo víc, by jsme je mohli dát dohromady. Chápu, prostě jsem taková jako poleno na to, ale to nevadí. Možná bych mohla něco uvařit. Nechoď chrápat, ti říkám. Hrozný, každý by chtěl hned spát. Jinak, co se týče toho člověka, který jakoby nemá kouzla už od začátku, jako jsme si vytvořili mě, tak jde to údajně s tím, že když se budeme bavit s těma nejhlavnějšíma třema, tak by nás to měli jakoby naučit, že by jsme to měli jakoby požádat o to. Ale když jsem to zkoušela, tak mi to nešlo. Jsem s nima nejlepší kamarádka a nejde mi to. Takže já nevím, kde dělám chybu. Ale prostě se mnou asi nechtějí kamarádit a podělit se o kouzla. Já počkám, než já to dokuchtím. Protože nějak mi to dlouho trvá. Super, vezmem si... Možná jsme se mohli trošku bavit. Mluvit třeba o teple, teda pokud se chtějí bavit, že jo, moc to tak nevypadá. Dobrý, už to tak vypadá, že se trochu baví. A budem se zase zbližovat, pochopit se svaly. Sice nevím, jaký Venda má svaly, ale dobře. Zase se na mě divně podívala, teďka mi tady ukazuje svaly, který nemá. Ale myslím si, že to jde hezky, postupně, že máme víc než to přátelství. A když se takhle podíváme, tak jsou zamilovaný. Což nechápu, proč tam nedovolí být spolu na záchodě a v koupelně. Hrozný, co? Tak jo, zeptáme se, jestli budeš jeho přítelkyně. No, dobrý, bylo jasný, že řeknu, že jo. Zkusit dát pusu pod melím. Tak se vyspíme a počkáme na další den. Venda nám jde do práce. Skoro se vyspal celý. Takže budeme se starat o Maki, která bude něco zalívat, nebude. Ale budeme zase experimentovat. A mohli bychom vlastně číst... Vlastně teoreticky bychom mohli si objednout na svět bez magie. Košťáci. Jako musím říct, že jsou to dost zajímavé knížky, kdy jsem to vlastně četla poprvé s tím člověkem, kterýho jsem chtěla vlastně přeměnit. Prostě košťáci nebo nejlepší hulky a takový, je to zajímavý. Ale mně se to líbí. Možná bychom mohli udělat taky. A, udělali jsme lektvar. Lektvar omlazení najdete... Ojo, omlazení. Já myslím, že to je jo. Omlazení, hustý. Sice já asi nechci být omlazena, takže asi to zkoušet nebudem. Ale jdem si něco přečíst o hůlkách a uděláme jídlo a budem opět experimentovat, zkoušet. Tyto lektvary nebudem omlazování. A možná si sem fakt pořídím pak tu knihovnu. Asi to udělám hned. Vlastně já tady mám dement, jo. No nevadí. Teďka jsem se trošku nachytala, tak dáme ji hezky do knihovny, ještě nějaká knížka, do knihovny, vše, vypadá to, že jo, a do knihovny, a ještě tahle do knihovny, super, máme to uklizený. A, Venda nám přišel hezky z práce, zase nevím, co dělá, jo, vlastně poselka, takže jdem cvičit a potřebujeme charisma, no tak já tady ale, bych si musela pořídit nejdřív to, zrcadlo. Viděli jste to tam. Sakra, kde jsem to viděla? Co to je? Hospodská zleta, vypadá hustě. No nic, jdem si pořídit zrcadlo, které vlastně Venda potřebuje a které tam vlastně nemám. A pořídíme tam tohle hezký. Do bíla? Možná jo. Máme tady na to místo, tak proč to tam nestrčit? Nebo neusadit, víte, co myslím.
Úroveň máme, možná se najíme a s naší makinou bychom tohle možná mohli opravit. Mohli bychom se trošku snažit o té kutilské věci. Co chceš, chlapče? A možná bychom mohli vytřít, že jo? Ne, nejdem se někam stavit. Vlastně teoreticky já potřebuju ty knížky, takže se budeme muset asi zase opět podívat do našeho místa kouzelnického, jestli tam náhodou nemáme nový knížky, protože je vlastně nový den. A možná bychom mohli zkusit nějaký souboj s nějakým jiným kouzelníkem. Takže to by se mohli zkusit. A že se koukneme na ty knížky. Že tam budeme asi, nebo to není na takovou dobu, takže dáme letět sem. Koupit. Já teďka nevím, kde jsem to kupovala, myslím, že tady. Nebo kouknem se i tady. O, oh, už dobře přistála, takže super, to chválím. A co tady mám? Kouhel, kousla, morfus. Má to nevadí, když to budu mít víckrát. No, koupíme to všechno, protože si nepamatuju, jestli to mám nebo ne. Bílu máme, tu jsme dávali i pryč. Takže tu tam necháme. Jdem se podívat dál. Mob, jasný, to je furt stejný, takže na to kašlem. A ještě na přísady, jestli tady nejsou. Brambora. Heavy metal, dobře. Jabko, květina smrti, lektuar, očiční odvíjot, mandragoru, šalva. Dobrý, to asi necháme taky. Jdem se vrátit zpátky sem a někoho vyzveme. Já sem nemůžu letět. Já můžu letět jenom sem, dobře. Jdem někoho vyzvat na souboj. Nebo teoreticky bychom mohli od tohohle toho mudrce se vlastně představit, my ho ještě neznáme, tohodle zlatovlasýho, a je to vlastně kluk, který je na stejné pohlaví, co jsem tak zjistila od cégry, co mi říkala. Proč ne? Možná, a furt chodí sem nahoru. Nevím, asi to tady má rád. Nevím. Ale mohli bychom se od něj třeba něco naučit. A možná se stát větší kamarádi, nebo aspoň ho poznat, aspoň trochu. A co tady můžem? Nadšeně vypravit o magii. Jasný, všechno tam dáme, co se týče o té magii. A pak bychom mohli dát magie. A co jsme dát? Letvar, kouzla, kouzelnický duel, o lekci neskrocené magie. Jo, to bychom mohli dát. Třeba se od ní něco naučíme. Jo, a mohli jsme se taky podívat do toho místa, kde jsou ty rostliny. A, počkat. Objevila nové kouzlo služebníků z hustý, takže to asi někoho ovlivní, aby nám sloužilo, jestli to tak chápu. Že jsem to nečetla, ale myslím si to. Teda, tak bych to udělala aspoň já. Takže, aspoň se od ní něco naučíme. Proto to zbavení moci. Ne, to nechci. Na dualský kouzla, pořád o naučení receptu elektvaru. Počkej, kam jdeš? Jak chce trénovat, jo, jasný. Dobří, trénujeme se, tak to necháme asi urychlený. Já si myslím, že to tý holce jde. Třeba budeme taky mudrcové pak. To by bylo fajn, to by se mi líbilo i. To je celkem trénink na dlouhý lokty, jak tak koukám, takže se dáme svému přítelovi Vendovi starat se o sebe. A tohle tato snad skončí a mohli jsme ještě něco dát u něj. Co by jsem tam jako kouzelnický děl dát, lektor? A to nic. Jakoby tady všechno tam máme. Ono je fajn, že každý ten hlavní kouzelník má každý jako jinou tu moc, nebo jakoby studoval, nebo každý se věnuje jiný moci, což je taky fajn, si myslím. Ono učila se nový lektvar, přitom získá i vzorek. Očištění od kletby. Což mi nepřijde, že to je kletba, jestli to je ohledně tohohle toho. A, jde za náma růžovláska. Doufám, že přijde. Vypadá to, jo, dobrý den, tady bychom se taky mohli něco naučit od ní. My ji známe jakž tak šekrože trošku. Olce nezbedne magie. Blouznus jsem se naučila, ok.
Tak jdem někoho vyzvat na ten souboj. Možná bychom mohli někoho. Sice vím, že jsi unavená. A tohle je kouzelník nebo ne? Jo, je. Tak ne, není. Dobře, tak to je normální člověk. Já chci... Kdo je? Dobře, to tak není. Tak se zeptáme, čekat, tato těch. Jo, aha, já jsem se mi s nimi pokecat. To jsem nevěděla, mlčím. Jdem to zkusit s ní. Je vidět, že je asi dobrá, tak aspoň bude mít... Třeba se něco naučíme. Na duelské louce. Artefakty odolal o přísady, duel o vědomosti, duel k ostrému duelu, vyzvat k přátelskému. Dáme k přátelskému duelu. Jo, už tam jdeš? Dobrý, super, jdou tam. Asi půjdou přes portál. Prý ne. To bylo jakože všechno. No, dobře. To jsem nechtěla vidět, ale... Přátelský duel. Ok, tak uvidíme, jestli vyhrajeme nebo prohrajeme teďka. No dobrý. Zatím jsme to odvedli. Oh, teďka jsme jí dali útok. Další útok. Oh, my jsme vyhráli, hustý. A my budeme asi fakt, budeme dobrý. A něco v nás bude. No nic, vrátíme se domů. Je vidět, že už je taková, už je unavená. Jak se může podívat, a máme i hlad. Takže jdem domů. Běž domů. Dobrý, letí nám domů. Jdem se s ní rovnou asi vyspat, protože vidět, že je hodně unavená. Nebo se možná ještě najíme, když nemáme vlastně zkažený to jídlo. Venda je jakž takž, tak s tím se taky nasnídáme. No, spíše snídano oběd to bude, protože to je oběd, ale snídaně, chápete mě. A budeme se s tím asi učit charisma. Protože myslím si, že ještě nemáme... Jo, tak máme, ale potřebujeme cvičit. Takže charisma, ne? Jdeš cvičit. Mamka nebo maky se zatím hezky vyspí. Potřebuje to, je to vidět. A jak jsme tak koukám, tak jsme pokročili. Jsme v polovině. Ale musím říct, že to je... Já my jsme adeptka, pak je už mistrně. Že je vidět, že jako fakt to dlouho trvá, než se vlastně dostanete dál. Že to fakt potřebuje hodně, hodně, a jdeme do práce, tak koukám. Že toho potřebuje hodně práce k tomu, než se někam dopracujete. A my se možná bychom mohli dát ty nějaký... Fialový nemáme. Jasný, ale zelený. Super, zatím každý máme jiný, což je super. Potřebujeme na záchod. Přehřátí. Běž na záchod. Aha, ono je totiž vedro, tak to asi dáme na nižší teplotu. Rovnou se i vykoupeme a budeme asi opět studovat. Studovat kouzelnou knihu, super, takže tuhle ještě nemáme a tuhle taky nemáme. A ani tuhle, super, trefila jsem se do všech, který ještě nemáme, což je super. Všimla jsem se, že teďka říkám často super, ale je to super. Jdeme hezky studovat jednu. O, oh, to je hustý, jak to ještě má, jak to ještě drží takhle v té ruce. A vlastně to si vyfotím, to se mi líbí, jak to vlastně nedrží v té ruce, ale jako má to ve vzduchu. A všechno budeme studovat. Budeme asi vařit, jak tak koukám, protože už tam mám, už tam začíná pomalu hlad. Třeba dáme rybí kapsu. Tady se nemusíme omezovat, že bychom nemohli jíst i něco jiného, než jsou i ryby. Koktelový bar. I nějaký unavený. Jezus, tak běž spínkat, Vendo. Proč se nevyspí? A, ah, povyšili jsme ho. Super. Opravus. Hustý. Některý mu asi se zadupně. Jasný, běž si tam. Oh, máme zase opět strašně moc selektorů. Lektvar mistrných urážek, ok. Strašivost lektvarů tady máme. Škoda, že ty lektvary nemůžeme i někam dávat. Že furt musíte mít jakoby tady u sebe. Nevadím. A vlastně tuhle jsme už prostudovali. Studovali a tuhle taky. Ne, ještě tuhle to jsme nedostudovali. Tak tu dostudujem.
A možná bychom si mohli objednat uklízečku, jak tak koukám, že tam mám jako takový menší bordel. Najmout. Já jsem slepá, kde to je? Najmout službu, jsem fakt slepá. Je zahradníka? Ne. Pravidelně. Studovat kouzla. Johan, nejsem dostatečně silná. Cože, jak jako, že nejsem dostatečně silná? Čí? To už nemůžu studovat. Jak bych mohla být, nechci nikam studovat, jak bych mohla být víc... No, nebudu se nad tím zaobírat. Jak bych mohla být? Asi musím být mistrně, abych to mohla vlastně číst. Dobře, doufám, že do dalšího dílu budu mistrně. Což s tímhletím tempem asi ne. Nevadí, to se stává. Hot musím je prostě pomalu. Se naučila všechny recepty na lektvary. Losos, brambora, selaninovit. Citrin. A, máme nový přísady. Kořen valerian, to už máme. Kořen taro. Bramboru tu máme. Jasný, dobře. Trošku jaký napad, že tyhle ty nerostou, jako, že? Nevím, proč nerostou, takový napad to je. Ale jdu se podívat do té... Takže potřebujeme ještě tři lektvary, neznáme. Jdem procvičovat magii. Třeba se díky tomu taky něco naučíme, teda aspoň doufám. A jak tak koukám, už natáčím 30 minut, tak to bude asi... A vidíte, už jsem objevila šmajzus. Já si myslím, že tady jsme to asi ukončili. Dám ji ještě asi jednou. Procvičovat magii, dáme třeba tuhle tu praktickou. Asi tady to ukončím, protože už natáčím dlouho. Tak aby to nebyl strašně moc dlouhý díl. A doufám, že se vám to líbilo. Doufám, že... O, to je hustý, teďka jsem se všimla, všimli jste si, jak to takhle svítí. Lahodnus. Doufám, že se vám to líbilo, doufám, že i do příštího dílu něco zase nového objevíme, což si myslím, že bychom se už mohli konečně stát i tou mistryní, ale to se asi dozvíme v dalším díle, takže se mějte krásně a čus.